jsme na komunitní zahradě Pastvina a já se ptám Aničky, co si myslí o tom, že tady ty zvířata můžou normálně volně běhat a třeba ve stájích jsou někdy ty koně uvázaný tak, že se nemůžou ani hnout od žlabu a nemůžou se ani otočit. Jo, mluvíte o ustájení takzvaně na štont. Vůbec nechápu, jak je to v 21. století možné, protože existují desítky studií, které prokazují, a nemusí to být studie, to i selský rozum, který ukazují, že zvířata potřebují volný a svobodný pohyb. Zvláště koně, kteří jsou stepní zvířata a potřebují se pást a pohybovat se do toho. A my jsme tady taky viděli tele, který jsem si tam i mohla pohladit a krmit, který je úplně v pohodě. Jak se tady vzalo? Telátko nám přivezli z obrovského kravína, kde mají 2000 krav, takže není v jejich silách nebo zájmu, aby jednotlivému zvířeti věnovali individuální potřebnou veterinární péči. A tak kvůli původnímu úplně prostému bloku zad mělo spoustu dalších zdravotních problémů a vlastně hodná ošetřovatelka ho místo toho, aby ho odvezla na jatka, jak měla, tak ho místo toho přivezla k nám. A to je důvod, proč Piráti chtějí, aby se takovéto věci v 21. století neděly. Není možné, aby zvířata trpěla jenom proto, že na tom někdo vydělává, protože je někdo bezohledný. My podáváme pozměňovací návrhy, které zakazují klecový chov slepic, potom také právě to vazné ustájení, aby nebyly přivázané koně a krávy prostě u žlabu. Další pozměňovací návrh, který máme, se týká omezení množíren, tak, aby ty množírny se daly dobře vyhledat, pakliže tam dochází k nějakému drastickému týrání a ty zvířata žijou opravdu v otřesných podmínkách, aby se tomu dalo zabránit a také, aby se to dalo lépe vyhledávat.